Spousta majitelů člunů řeší, jak spustit svoji loď do vody bez pomoci dalších osob. Otestovali jsme proto pro vás sklápěcí kolečka z nabídky e-shopu levnečluny.cz. Tato kolečka jsou vyrobená z vysokomolekulárního polymeru s grafitovým vláknem vevnitř. Tvar koleček zaručuje, aby se nebořily v písku a nevibrovaly na betonu. Nosnost těchto koleček je 113 kg. V našem testu jsme záměrně zatížili kolečka lodí Blue Line 360 a motorem Parsun 10 koní, čili celková zátěž činí 136 kg. Jak vidíte, kolečka fungují i při přetížení o více než 20%. Toto ovšem neberte jako doporučení pro běžné užití. Předností těchto koleček je bezúdržbové provedení, použití i ve slané vodě, jednoduchá montáž a demontáž, sklápění a vyklápění. Po montáži na vaší loď zjistíte, jak je manipulace s lodí na břehu velmi jednoduchá.